Takže vás vítám srdečně opět po roce na Husově náměstí. Budu vás průběžně informovat o autech, které vyjeli dnes ráno z Opletalovy ulice. Mělo vyrazit 118 vozidel, které zde mají první kontrolu a následně pokračují do Bratislavy. Každý vůz má nastaven čas, který má projet zde touto kontrolou. To znamená, první vůz by tady měl být jednička v 9.30 hodin, jinak všichni ostatní mají nastaveno čas, kdy by měli projet vlastně tou kontrolou, která je tady po mé levé straně. Pan Laciga a paní Nováková. Najíždí nám číslo 6 DKV Auto Union F3, rok výroby 1936. Luxusní kabriolet, který je nástupce modelu F1 a F4, vyráběný německou společností Auto Union v letech 1934 až 1938 bránou. A máme tady číslo 10, je to MGM Jet z roku, je to zatím nejstarší vozidlo, které projíždí, je to z roku 1929. Vyroben firmy Karoserie Vyskočil a vybaven kompresorem. Je to tady auto, je Auto Union z roku 1936. Dvouvácový vodní motor, vodou chlazeným, třístupňová manuální převodovka, dřevěná karoserie. A už zde máme kus číslo 8. Tento kus je rok výroby 1938. Kus byl zkonstruován v roce 1938. Jednalo se o dvě BMW a bylo jich děleno pouze 115. Máme zde kus číslo 12. Kus číslo 12, Škoda Popular. Rok výroby 1939. Vůz číslo 9 je Austin. Vyroben v roce 1936. Automobil je v původním stavu tak, jak byl dovezen z Velké Británie. Na palubě je pan Pečke a paní Pečkeová. Číslo 11 je vůz z roku 1933. Jeho předcházející majitel, šéfredaktor bývalého časopisu Svět motorů, známý československý závodník inženýr Hausmann. Je číslo 1. Číslo 1, vrátíme se zpět. Číslo 1. Je to Aero výroby 1931. Na 13. 13. je zbrojovka D4 z roku 1934. Zbrojovka D4 rok výroby 1934. A paní Dolníková. Toto auto je účastníkem mnoha českých i mezinárodních závodů. Průměrná rychlost tohoto automobilu je 83 km 76. Ráno od 6 hodin v Opletalově ulici v Praze.
A máme zde číslo 19. Je to Walter Sodomka junior. Je to auto vyrobené v roce 1933. Rozloučila se s náma 17. A máme zde 20. 20. je Praga Baby. Toto vozidlo je pravidelným účastníkem podnebného závodu 16. Instalace Gabriel na trasu. Žádný problém, musí ho dodělat čalový a vše je hotovo ve skutečnosti. Na palubě byli pánové Dick a Kosí. A je to rok výroby 1933. Je to... 4. 8. A je zde startovní číslo 27. Aero 30, slovenský a tisícně československý. Na palubě byl pan Tomík mladší a pan Tomík starší. Číslo 29 je opět Aero z roku 1933. Zakoupeno v roce 1995 v celé nepojízdném stavu. Renovace ukončena v roce 2014. Vozidlo se pravidelně účastní evropské setkání vozů Aero. Vozidlo číslo 30. Je to Aero zase 30 Rooster z roku 1937. A nám sem přijíždí vozidlo číslem 34. Škoda Popular z roku 1938. Renováno bylo v roce panu Freddy Raymonde ve Švýcarsku a od roku 2016 stále stojí v garáži pana Kašpara. Je to Ford Cabrio z roku 1937. První majitelem byl v roce 1936. Tato Tatra byla zakoupena Karolín Varek jako totální vrak a byla rekonstruovaná od roku 2011 do roku 2014 z originálních repasovaných dílů. Tato Tatra zapůjčená muzeem Tatra a pod dohledem pana Zátovka. Na palubě tohoto vozidla byl pan Pinterle a mladý pan Pinterle. A máme startovní číslo 33, Praga Piccolo z roku 1936. Na palubě je pan Chládek a pan Dunková. Je to účastník mnoha zahraničních i mezinárodních soutěží. Mají 10 hodin 08 minut. Je to auto z roku 1932. V roce 1933 na stáži tisícky československých jich patřila do cíle na třetím místě. Je vyroben v roce 1922. Podle vyjádření majitele na rozdíl od některých není replikou ani napodobeninou vozu. Je to originální vůz. Pro výroby 1922.
Myslím si, že to je pro lidé minimálně 6-7 a už zde máme Kubík a paní Kubíková. Už zde jsou tam dva chlapy. Vymluvám se, ale tak jsem říkal, že to bylo. Praga Piccolo, vyrobené v roce 1933. Na palubě tohoto vozidla máme i pan Heidegger a pan Ončiní. Vozidlo, které projelo, vynikající herec Ferenc Futurista. A je zde 44. K nám dalo startovní číslo 51. Speciál s ohnivou karoserií, vyroben v roce 1939. Vozidla se účastňovala v mnoha významných akcí u nás v zahraničí, například seriálu Grand Prix, 100 mil Amsterdam a podobně. Na palubě pan Švec a paní Švecová, tehdejší původní republiky Československo. Na palubě je pan Veselý starší a pan Veselý mladší. To je startovní číslo 50. Se podívat na krásná vyšperkovaná vozidla. A jedno z nich je startovní číslo 52 Tatra 77B rok výroby 1934. Originální vůz z ročníku 1000 československých 1934. Máme zde číslo 56, Škoda 430, rok výroby 1930. Tento vůz říčem Miloslavem Rusem jezdí závod 1000 československým s občasnými překážkami od roku 1970. Se 1933 až 35 inspiroval vůz Škoda. Každý závod 1000 československých dojel do cíle. To bylo číslo 56 a my zde máme startovní číslo 71. Startovní číslo 71 je BMW, rok výroby 1938. Na jeho palubě je pan Černý. A za ním už stojí startovní číslo 58. Mercedes-Benz ze Stuttgart z roku 1938. Vůz je od roku 1945 této rodině, která dnes jede tímto vozidlem. Přijďte v sobotu, tak nevěj, že můžou počkat před radnicí a čekají na Sezimově náměstí a potom sem průběžně přijíždějí. Máme tady startovní číslo 66. Je to BMW 327, vyrobeno. Roční 1937. Podtextu tohoto auta mají, že jsou rychlí jako blesk. A takže to je dvojice, která jede na časomíru číslo 69.
Rok výroby 1937. 56 se rozloučilo s Poudou. Číslo 117, v něm sedí organizátor celé této soutěže, pan Krejza, který nám tady chvilku zastaví a řekne nám pár informací. Jsem hrozně rád, že zase tady je taková spousta diváků, protože ty auta si to zaslouží, abyste se na ně podívali. Já už vám předám slovo, tady vám přijíždí další dánská posádka, která je v tomto okamžiku řízená dokonce starostkou Bratislavy Nové Město. A jinak ještě teda bych se rád pochlubil, že kromě jiného nás včera navštívili dva ministři. Jeden byl ministr dopravy a průmyslu České republiky, druhý byl ministr dopravy Slovenské republiky. Slavnostně nám zahájili tuhle tu soutěž a slovenský ministr dokonce jede celou etapu až do Bratislavy. Takže k nám přijelo startovní číslo 75. Malý moment. Startovní číslo 75. Ještě to nemám. Je BMW 327. Na jeho palubě je pan Peter a mladý pán Peter Biel. Tento vůz pochází ze Švédska. Prvního majitele pana Karla Olesunda. A je tady 77. Aerosport, výroba roku 1938. Na jeho palubě je pan Čekan a paní Čekanová. Jsou pravidelní účastníky tisíce mil československých. A je to číslo 77, je absolutní vítěz loňského ročníku tisíc mil československých. A startovní číslo 76. Startovní číslo 76 byla BMWčko z roku 1936. Na jeho palubě byl pan Šajdík a pan Dreichel. První majitelem a nyní nám pozvolí z dalších hlučnějších aut a je to číslo 49. Je to rok výroby 1926 Bugatti. Rok 1926. A je zde startovní číslo 79. 79 Aero 30. Na jeho palubě je pan Budinský a zase nějaký pán je psaná pana Budinská, takto roční účastník. Máme číslo 82. Číslo 82 je Bugatti z roku 1931. Na jeho palubě je pan Vítal a pan Vítal. To je Bugatti z roku 1932. Máme zde 78, to je Aerolise, kompletní renovace tohoto vozu proběhla v roce 2007. Na palubě jsou dvě dámy Likovy. A máme zde startovní číslo 74. Startovní číslo 74. 1938. Automobil je ze sbírek Národního technického muzea. Na palubě by měl být pan Nezmeškal a pan Duda. A máme tady startovní číslo 112. Startovní číslo 112 je Horš Special Roadster z roku 1938. Připravuje se k nám číslo 80.
Aero 50 z roku 1937. Časově v pohodě? Spolu jezdíme. Aero mám ráda a věří, že spolujezdce dorazí do cíle bez poruchy. Na palubě měl pan Dospěl a paní Dospělová. Vozidlo bylo dovezeno z Nového Zélandu. A za nimi se tlačí vůz Morris Oxford 20 z roku 1934. Je to odvozený od modelu Oxford 6, ale je poháněn řadovým šestiválcem. Vůz je v původním nerodovaném stavu. Původní vozidlo z roku 1934. Na jeho palubě je pan Makohus a pan Koščo. Máme zde startovní číslo 57. Máme tady číslo 90. Je to Tatra 87, vyrobená v roce 1949. Vyrobený v roce 1933. Na jeho palubě by měl být pan Chmelař a pan Chmelař mladší. Rok výroby 1939. Na palubě by měl být pan Turek a paní Krásková. A máme zde startovní číslo 94, Chevrolet Deluxe, rok výroby 1932. Mladší a pan Švar starší a je to rok výroby 1939. Ale ještě máme vedení.